Já vás vítám v dalším tutoriále pro Adobe After Effects, ve kterém vám ukážu, jak vytvořit pomocí efektu Audio Spectrum takzvaný Equalizer. Pokud jste neviděli ukázku, tak ji najdete v popise videa. Ještě tady pro ty, kteří ukázku neviděli, tak jsem připravil ještě jednu variantu s jinou hudbou, takže v tom tutoriále budeme tvořit něco takovéhohle. Takže takovýhle jako kdyby grafický znázornění nějakýho zvuku. Takže můžeme se pustit rovnou do práce. První krok je vytvoření nové kompozice. Důležitá je samozřejmě délka, tu si musíte nastavit podle toho, jak dlouhou máte tu vašu hudbu, MP3 nebo jakýkoliv formátory. After Effects bere. Případně nemusíte používat samozřejmě nějakou písničku, ale můžete si namluvit třeba jenom nějaký komentář a zkusit to i na něm. Trošku tam občas zvýšit hlas a vyzkoušet si, že i vlastně takhle se dá ten equalizer použít. Takže nastavte si délku a naimportujte si tam třeba nějakou MP3, to je jedno, nějakou prostě skladbu, která bude hodně výrazná, kde budou třeba nějaký tichý místa a kde budou zároveň i naopak nějaký hodně vysoký basy a podobně. Tam ten equalizer je nejlíp vidět. Takže teďka si ještě musíme vytvořit nový solid, takže přes pravý tlačítko kliknete tady do vrstev, případně přes Layer, New, Solid. Barva je úplně jednojaká, protože na ní budeme dávat efekt, který tu vrstvu jako kdyby zprůhlední a vytvoří vlastně tu už to vlastní spektrum. Takže my si to můžeme akorát pojmenovat jako třeba audio spektrum podle toho efektu. Dáme OK a s označením té vrstvy dáme efekt a generate audio spektrum. A jelikož ten equalizer, to spektrum, se musí podle něčeho vytvářet, tak my v tom efektu musíme přiřadit i vrstvu, podle které má vlastně ten efekt pracovat. To znamená tu našu hudbu, tu nějakou tu našu audio vrstvu. Takže v mém případě já tady mám ve vrstvách pouze jednu, tu naimportovanou, takže já už tady mám automaticky zvolenou, takže vy si tady v audio layer zvolíte název té vaší audio vrstvy. Takže u mě to bude takhle. Teďka my potřebujeme nějak upravit to audio spektrum. Než si uděláme takovou úpravu vůbec rozmístění toho spektra, takže já ho teďka udělám jako kdyby jenom pro půlku toho obrazu. Takže tady toho start point, což je vlastně tady tenhle ten bod, my zadáme hodnotu nějaký 640, pokud se nemýlím, a ten bod by se nám měl přesunout správně přesně do půlky kompozice. Vlastně je to půlka, že jo, rozlišení 1280, čili mé kompozice. Tak a tady tenhle ten point, čili end point, ten vlastně koncový bod, tak tady mu zadáme hodnotu 1280. Tak. Teďka máme vlastně ten equalizer pouze takhle do půlky a ten equalizer vlastně pracuje tak, že jede jako kdyby zprava doleva a v té levé části jsou vlastně ty zobrazení ty nejvyšší basy, ty nejvyšší výšky té hudby. Jo? Takže tady vidíte, takhle to vlastně bude vzestupně. Samozřejmě záleží na hudbě. Já tady mám takovou zrovna, kde je hodně často ticho, pak prostě najednou bum bum, takže pokud nám budete mít nějakou hudbu, která prostě pořád nějak řve, tak se to bude, tak to bude hodně variabilní, bo tady nebudou jenom vlastně tady ty krátké čárky, ale ten equalizer bude asi po celý té ploše. Takže tohle to je k nastavení rozmístění. Teďka se podíváme tady na několik těch parametrů. Start frequency, tady necháme hodnotu 20. End frequency, tady zadáme hodnotu nějaký 1600.
Frequency bands. Tady dáme hodnotu nějakých 300. Ale jelikož my tady máme nastavený thickness na 3, což je jako kdyby tloušťka, tak tu tloušťku my musíme ubrat. Což je teďka jedna a je to úplně akorát, jo. Thickness je vlastně tloušťka, jo. Můžete vytvořit vlastně třeba takovejhle, což, ale jak vidíte, není zrovna moc efektivní, že necháme to na jedna. Pak tady musíme ještě nastavit maximum height, což je hodnota, o které jsem vlastně mluvil při tom nastavení toho umístění toho equalizéru. To je vlastně nejvyšší výška při těch nejvyšších basách. To znamená, vy musíte si najít v té hudbě nějaký místo, kde prostě je úplně nějaká... já nejsem nějaký znalec zvuku, já tomu říkám prostě nějaká basa nebo prostě nějaký největší výkyv toho zvuku, nejhlasitější, to znamená poznat to na tom equalizéru, takže v mém případě to může být třeba tenhle ten čas, jo. Takže když jste najetí přesně v tom čase, kdy si myslíte, že ta hudba má asi největší výraznost, tak podle toho si nastavujete vlastně tu výšku toho ekvalizéru. Tady je nastavený 480, já mám nastavený, můžu klidně nějakých 1000, jo, zkusit, to je úplně jedno, jo. Každopádně musíte si hlídat to, že pokud byste náhodou přehlídli nějaký jiný místo, kde to bude ještě vyšší, tak vám ten ekvalizér takhle může vyskakovat nahoru mimo tu kompozici, mimo ten obraz a to samozřejmě nevypadá zrovna dobře. Takže tohle je asi k tomu. Tady by to mohlo být všechno, samozřejmě softness. Čili nějaký asi vyhlazení. To necháme tady k původně na těch 50%. Samozřejmě nastavení barev, jinak tady tyhle ty s těmhle parametry radši vyhýbat nebudeme. A tady konkrétně nevím, k čemu slouží. Radši jsem si s tím nehrál, takže to bych nechal tak. Pak teda ty barvy. Buď můžete nastavit ty barvy vlastní, takže můžeme dát třeba, nebudu dávat červenou, to by byla vidět dobře, ale červenou na internetu, respektive v nějakých YouTube přehrávačích, tak tu vidíte dost kostičkovaně, takže já zkusím dát třeba takovouhle modrou. Tak třeba takhle, takže takhle si změníte barvu. Pak tady Hue Interpolation, což tady si můžete vlastně měnit teďka to barevný spektrum už toho equalizeru, jo? To znamená, nebude to tak jednobarevný, ale změní se vám to jako v takovouhle duhu. Tak, co tady můžeme nastavit dál? Pak je tady nastavení, co se týče zase vzhledu toho equalizéru, takže display options. Digital to je teďka. Analog lines, to vypadá takhle, což je to vlastně jako kdyby taková křivka, něco jak ten kardiogram, na který jsem dělal tutoriál, takže jsou to vlastně takovýhle křivky, což si myslím, že nevypadá zrovna nejlíp. Myslím si, že nejlepší je tady to digitální nastavení a pak jsou ještě dobrý tady ty tečky, které můžete využít buď samostatně, případně vám pak ukážu, jak to kombinovat, takže tohle jsou vlastně takovýhle tečky. Já vrátím zpátky na digital a teď si ještě ukážeme, jak ten graf třeba rozpůlit, to znamená, pokud budeme chtít, aby jsme viděli pouze jeho půlku, to znamená, aby nám třeba ten equalizer nesahal dolů, nebo naopak nahoru, nebo pokud chceme, aby vypadal takhle, to znamená, aby šel nahoru i dolů. Takže side A a B, to je jasný, to je tahle ta varianta, kdy ten equalizer se vyvíjí směrem nahoru i dolů. Side B, to znamená, ten equalizer pojede pouze dole. A pochopitelně side A, tak to bude takový, že se to bude takhle vybarvovat, generovat pouze směrem nahoru. Takže tady si můžete i takhle
kombinovat. Já to zatím nechám takhle, nebo můžeme nechat třeba jenom site A. Tak, teďka uděláme další věc, jakou jsem měl já, to znamená, že ten graf byl přes celou šířku té kompozice. Takže my, nejlepší, proč jsem to neudělal na začátku, je to kvůli tomu, že pak byste se museli v každý té vrstvě, to znamená, nebo já to musím teďka zduplikovat, abych to vytvořil po celou tu šířku, a kdybych si to nenastavil tu první vrstvu předem, tak bych pak v té druhé to musel zase všechno nastavovat podle té původní, jo. Takže proto je lepší si všechno nastavení takhle vytvořit v té jedné a tu teprve potom zduplikovat, aby se s tím neměli pak práci. Takže případně by to samozřejmě šlo ten efekt skopírovat. Takže my to zduplikujeme a otevřeme si parametr scale u téhle vrstvy a finta, jak tohle obrátit, zduplikovat zrcadlově, je ta, že odškrtneme, vypneme tady tu možnost Uniform Scaling, což je tam defaultně nastavený, to je vlastně zvětšování stejnoměrně vlastně jak co se týče do šířky, tak do výšky, kdežto když tohle odškrtneme, tak můžeme zvětšovat tu vrstvu, zmenšovat z každé strany zvlášť. Takže my tady u té první hodnoty nastavíme hodnotu minus 100 a ono se nám to takhle obrátilo. Tak, můžeme si to zavřít. Teďka, co ještě můžete udělat, pokud nechcete, protože vidíte, že tady máme takovou mezeru, tak můžete si to trošku prolnout do sebe. To uděláme tak, že tady ty start pointy přesuneme kousek dovnitř. Takže třeba takhle můžeme tam zadat nějakou hodnotu 630 a tady taky 630, pokud se nemýlím, tak a budete to mít takhle v sobě, jo, a budete mít vlastně jednu takovou jako pyramidu, takovou sopku z toho. Tak co dál, to si myslím, že už by mohlo být všechno. Teď ještě ukážu, jak třeba to kombinovat různě, tak jak jsem vám ukazoval ty tečky. Takže teďka máme takový vzhled. Teď, když tohle, tyhle dvě vrstvy zase zduplikujeme, posuneme je na dně, dáme jinou barvu, ať to mám trošku přehledný. Tak my tady u těhle změníme ten typ z toho digitálního na ty tečky. Tady vlastně musíme samozřejmě to samý u toho druhého, takže DAC. A vy možná teďka neuvidíte, oni tady jsou. Každopádně já, když u toho jednoho zvýším vlastně tu výšku, tak je tady teďka vidíte, jo. Takže můžete si vytvořit i takovouhle variaci. Ta výška stačí zvednout, tu jsem zvednul samozřejmě moc. Tam by mělo stačit nějak o 100 třeba. To je málo, takže možná nějakých 1300. A ty tečky jsou teďka kousek naopak nad těma čárkama. A teďka, když změníme naopak tu stranu, kde se mají generovat, takže my si dáme naopak stranu B, tak je budeme mít teďka dole. Můžeme klidně vrátit tu hodnotu těch výšek zpátky, aby to bylo na stejno. Takže já jsem měl hodnotu 1000, takže to může být takhle. Samozřejmě u té druhé vrstvy musíme udělat to samé, takže tady dáme side B a to je vlastně všechno. Takže tohle to je jednoduchý audio spektrum, nějaký equalizer. Samozřejmě barvy si pak můžete udělat podle sebe tady to nastavení. Případně to můžete zkombinovat tak, jak jsem to měl já, s tím světlem. Když se podíváte na tutoriál audio reakce, tak si za to pak dáte i světlo. Ten postup je pak vlastně de facto stejný. Nebo zkrátka dobře, můžete zkombinovat tu audio reakci s tím světlem, s reakcí vlastně tady toho grafu na hudbu. Samozřejmě můžete teďka v rychlosti i vyměnit hudbu, to znamená, pokud já sem dám tu hudbu jinou, takže třeba tuhle, teďka akorát musím samozřejmě tuhle tu vypnout, abych ho pak neslyšel, a tady tuhle musím zase v těch
efektech zase změnit, jo, takže tady musím dát zase název ve všech čtyřech, pochopitelně, pokud tam mám ty vrstvy s tím audio spektrem 4 teďka, tak to musím ve všech změnit. Tak, víte, že se změnil i vzhled toho, samozřejmě podle té hudby, takže teď ukázka vypadá takhle. Ještě to chviličku narendruju. Jenom několik málo sekund. Jo, vidíte, že zase třeba u takových hudby to není zas takový výrazný ten equalizer, protože se to hejbe tak nějak všude stejně. Nejlepší jsou prostě nějaký hudby, kde je hodně, jsou hodně přechodů mezi tichem a nějaký hodně velký výšky, nějaký basy a podobně. Takže tohleto je tutoriál na audio spektrum, na equalizer, a pokud máte nějaký další tipy na tutoriál, tak klidně pište, a u dalšího tutoriálu čau.